Co dělat, když si rozmyslím mít prodloužené zahuštěné vlasy? Jednoduše se pramínky sundají. Takhle vypadají pramínky, které jsou nasazené. Jsou u hlavy v rozumné vzdálenosti od hlavy. Jsou blízko u hlavy, ale v rozumné vzdálenosti. Samozřejmě, že spoje s pramínkama odrůstají. To znamená, že ve chvíli, kdy přijde zákaznice na posun, tak se vezme pramen, podchytne se, pomačká a stáhne. Pokud je blízko hlavy, nemám tam moc manipulační, nemám tam moc místa tam vložit prsty, abych zákaznici při sundávání netahala. Ukážu. Můžete použít samozřejmě i odstraňovače. Pokud máte kvalitní keratin, tak to sundáte takhle krásně. Nic vám nezůstane v hlavě, žádný keratin nezůstane v hlavě, pramen drží dokupy a nerozpadá se. Takže nic náročného.